Super, jsem fakt nadšený. Děkuju, že jste vylajkovali part 1 na reakci na moje staré fotky. Teď se musíme podívat ještě na ty horší. Sakra, vole. Nevadí. Hele, v klidu, vy si to zasloužíte, mrskli jste tam ten like, je tam kolem těch 5000 lajků, za což vám extrémně děkuju, to jsem nečekal. Fakt jsem to nečekal, jako jo. Máme tu teda part 2 s těmi, jako, sakra, ale vole. A dneska tu máme nejvíc peprný part s mými fotkami, kde budu jako cringeovat, jako že když jsem cringeoval minule takhle, jo, tak teď budu cringeovat jako takhle, já fakt nechci. Hele, nevím, jestli po tomhle pártu ještě zbydou nějaký moje fotky, ale myslím si, že když ještě něco najdu, zase z nějakého jiného ročníku, z nějakého mýho jako dalšího období, jo, nevím, jak to mám jinak nazvat. Ale napadlo mě, že bych si mohl vždycky přizvat ještě nějakého jiného youtubera, buď bychom volali, nebo by přišel tady ke mně a reagovali společně na naše staré fotky, když jsme prostě měli jako naše cringe období, jo? Takže pokud byste tohle to chtěli, tak dejme tady zase nějakých 5000 lajků a my jdeme na moje staré cringe fotky, kdy jako nikdo v tom období nepozná, jestli jsem kluk nebo holka. Jdeme na to. Dám si tady čak čak. Já nevím, jak moc z ostra začínáme, ale tahle ta fotka. Nevím, hele, měl jsem období, kdy jsem si asi fakt myslel, že čím větší brejle, tím větší swag, nebo jako nevím, jak to jinak nazvat, ale ty brejle jsou třikrát tak větší než moje hlava. No, těch fotek je tady víc, jo. Například jako tady taky. Kemo. 2014 rok. To bylo těsně předtím, mám pocit, než jsem schodil svoji helmu. Teda takhle, ona furt, to jsou jako extrémně dlouhý vlasy, ale počkejte si, dámy a pánové. Oh shit, ok, já jsem to našel. Jako tajně jsem doufal, že jako třeba zmizej ty fotky, nebo tak něco. Ty krávo. Oh, mě úplně proběh, ty vole, bráz po zádech. Ty vole, ty královno, tak to ne. Oh můj bože, myslím si, že tohle je fotka dneška, jo. A já nemám slov, mě nějak jako došel dech, ty vole, nebo já nevím, hele, dřív prostě bylo in nosit takovouhle jako helmu. Já jako pravý trendsetter jsem ji prostě nosil, no. Jo, jinak tady tohle je rok 2012, minus 8 let, to znamená, že bylo 10 let na téhle fotce, jo. 10 let. No, každopádně, tady jsme byli na dovolený na Malorce, jo. Já nevím, co k tomu víc říct, prostě kam moje vlasy asi mluví za vše. Já fakt vypadám, jak můj bratr, akorát s vlasama. Proč si to dělám, proč si takhle ubližu ještě na video, ach jo, a ještě ty vole se o to dělím jako s lidma, ty vole, veřejně na internetu. Proč to dělám? Kámo, to se furt stupňuje do p***a. No! Kámo, jaký jsem měl klobrc? Ježiši, to není vůbec dobrý, Zase moje typické sandálky nesměly chybět, ty byly dřív cool, jo. Jako dneska to těžce rozdejchávám, jo? Nebudem si lhát, dneska to jako těžce ji rozdejchávám. O ne. Kámo, já vždycky myslím, že už jako horší nebudou, ale prostě vždycky. A dost, vole. Ne, to je takový cringe. Já nemůžu točit tyhle videa. Hej, ne, to. Já. Ty vole, to je strašný. Aspoň mám fotku, tyhle, co použiju do náhledňáku, tohle to je výborná. Tak hele, moje máma tady napsala, co je to za hezkou holčičku? I moje máma prostě jako měla z toho prdel, chápeš, v roce 2012. Hele, jako by třeba víš co, jako já tam jsem focený se želvama, tak třeba chtěla napsat, třeba jí se jí to, jako třeba prostě autokorekce napsala holčičku, ale chtěla napsat želvičku, že co to je za hezkou želvičku tady v pozadí. Ne, dobře. Moje hlava s těma vlasama tak je díky těm vlasům tak 10x větší, jo? A já jako velký svalovec tak jsem měl jenom hlavu a zbytek. Já jsem byl hrozný alfa samec dřív, jako vám říkám. Doufám, že můj bratr nebude mít stejný nějaký panický záchvat, že si nechá narůst takovýhle vlasy. Nedovolím mu to, jo? Jen přes moji mrtvolu. Proč mě rodiče neřekli, že jsem totální kokot? Proč mě rodiče neřekli, že hej, demente, vole, ostříhej se. Třeba jako na téhle fotce, ještě s těm brejlema, to je, počkej, možná je tady někde mám. Počkej, kámo, ty brejle, tak já je musím najít. A vydrž. Ne, kde jsou, já jsem je vyhodil podle mě. Do prčíc, prkénka dubového. Už je nemám.
Už se nevyhodil. Škoda. Já jsem něco typu, já jsem měl foťák, cože? Víte, jak jsem přišel k tomuhle foťáku? Já nevím, jak jde moc dobře vidět na tom videu, ale já držím v ruce foťák a prohlížím si fotky, jo? Jako, momentka, chápem se. A k tomuhle foťáku jsem přišel tak, že jsme někde jeli na lanovce, my jsem v Rakousku, a já jsem ho našel prostě na sedačce a nechal jsem si ho. Od té doby jsem měl takovýhle foťák. Super. Já prohlížím takhle v dnešní době, jak vypadají holky. Sakra. Hej, já vypadám jak fakt nějaká nepovedená holka, jako v roce 2012. Těžce se za sebe stydím. Toto jsem já před mojí érou dlouhých vlasů. Musím vám jako vysvětlit, proč mám jako tu kšiltovku na křivo. Ono, takhle. Nikdo mi nedal takhle čapáka po hlavě, že hej, prober se, nebo tak něco. Ale dřív se jako nosili prostě kšiltovky takhle, chápeš, prostě čum. Já nevím, jestli jste to zažili, tenhle ten trend. Se nenosili čepice takhle, ale... Takhle. Jo? Jestli to je někdo v mém věku, napište, jestli jste taky takhle nosili čepice. Jestli nejsem samotný kokot, tak to. Hej, to jsem taky já, tady třeba na téhle fotce, tak vypadám úplně, ale úplně stejně jak můj bratr. Tahle se fotka je fajn, protože se v tom tolik až nevidím, ale spíš jako si připadám jak můj bratr, jo? Akorát s větší hlavou. O ne, co jsem to našel zase, kámo? Tohle jsem vůbec podle mě najít neměl. Oh boy! Tohle se je rok 2011, to znamená, že rok předtím, že to už jsem se jako nestříhal, asi už jsem jako ke kadeřnici nechodil a už jsem se jako nechával pomalu, ale jistě narůst helmu, kterou jste mohli vidět předtím. Byly krušné časy, tyhle, to byly krušné časy, ale počkejte, to jestli si myslíte, hej, to je všechno. Ne. Jakoby... Má cenu se vyjadřovat. Nevím, jestli jsem si možná dal jako sklenku Coca-Coly, že pak jsem jako takhle lítal, jo, že jsem si dal od skleničky od vína, jsem si tam nalil kolu a byl jsem jako najednou tyhle nejvíc opitej. Nevím. Tyvoje, hej, docela jsem měl fashioní boty, pozor, ale jako. Pozor, ty boty až tam na ty kalhoty, ty nevypadají už zase tak dobře, jo, ale prostě byl rok, jaký byl, jo. To je rok 2009, tohleto. Bry high beast. Abych se jako přiznal, už bych to docela i rád ukončil, jo, kámo, jaký já jsem měl vždycky výraz na fotkách, to není normální vždycky. Pokud byste chtěli, aby jsme s touhle udělali sérii, kde se podíváme společně i na fotky ostatních youtuberů, jako, že bych třeba mohl zavolat Handysa, ne, něco takového, jakože hej, kámo, pojď se mnou natočit tohle video, tak něco, jo. Takže 5000 lajků pro nějaký další pokračování, kde bych zkusil sešmet i někoho zajímavého. A to je asi pro dnešek všechno, já mám hlad, je mi stydno, odteď už před váma nemám co skrývat, protože už jste viděli všechno ode mě, no a jakoby je tady ještě jedna věc, jo. Moje první videa na YouTube, které nejsou veřejný, jo, ale to si nechávám jako hodně v záloze, jo, chápem se. Mějte se krásně, 5000 lajků, merch v popisu videa, čau, ahoj, jo, to zás bylo video. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats.